Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje 2021. Cena hejtmana Olomouckého kraje. Josef Sekula je přáteli i odborníky v cestovním ruchu, označován jako stabilní pilíř cestovního ruchu v Jeseníkách. Celoživotně se zajímám o běžecké lyžování a už vlastně po vojně jsem vstoupil do horské služby a tam jsem byl asi 25 let, takže z toho vznikl vztah k běžkám a celým horám a kamarádům a hlavně tady Horní Lipové, protože jsem se tady narodil. Bydlím už tady 67 let a Horní Lipová je moje srdcovka. V podstatě toho odpovídá celý cestovní ruch, kdy jsme vlastně dělali pro lidi horská služba, potom vlastně jsem začal tady podnikat v penzionu v roce 2000 a tím jsme vlastně začali rozvíjet cestovní ruch, co se týká ubytování a tak dále. Zároveň také svojí prací pozvedává gastronomickou úroveň v celé turistické oblasti. Jiní se snažíme být v originalitě, chceme udělat něco lepšího, něco kvalitnějšího a snažíme se používat tady místní potraviny, místní regionální potraviny. Používáme třeba maso tady z Agroholding Bernardice, to je pijanský plemeno, struhy tady z Niznerovského potoka. No a tak, no, snažíme se, teďka máme celkem dobrý tým, špičkový tým kuchařů. Navíc teďka se vrátili děcka z cest, dcera se vrátila z Francie po dlouhé době a synátor se začíná tomu věnovat, takže mám z toho radost, že vlastně bude tady nějaké pokračování a to je takové moje tady to dítě celé všechno. Zakládání horské služby to tady probělo kdysi, ale jako hlavní náčelník byl Zdeněk Zrzáň, což je osobnost, a ten potom založil Sdružení cestovního ruchu. A protože zjistil, že vlastně jsem tady zakoupil penzion v Horní Lipové, tak mě nabulíkal do toho a stal jsem se vlastně členem správní rady toho Sdružení cestovního ruchu. A od té doby už je to asi 15 nebo ještě více let jsem členem a tak nějak to je ten cestovní ruch, který se snažíme teďka dělat tady na Jesenicku. A myslím si, že teďka jsme jako v nejlepší sestavě, ta správní rada, kdy vlastně tam máme lidi, kteří něco pro cestovní rok udělali a všichni to děláme srdcem a s láskou, že to nikdo nedělá pro prachy, že za to nemáme vůbec nic a někdo se tomu diví, že to není normální. No. Tady je taková pohoda, je tady dobrý klima, dobrá atmosféra. A všichni se tady dobře cítí, protože se tady každý vrací rád. Cenu hejtmana Olomouckého kraje za rok 2021 získává pan Josef Sekula. Já to dělám, protože mi to baví, takže tím se bavím a to je důležitý. No.